Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa a jak jste jistě poznali, tak dneska jsme v Second Marketu, kde se koná pop-up Snowbody Listen. Donesl jsem nějaký svý designerský kousky, donesl jsem i nějaký levnější kousky. Za mnou už se tvoří řada, už tady lidi čekají, až přijde Nobody a až si budou moci něco koupit. My se na to těšíme a vy určitě taky. Tak jdeme na to. OK, máme tady dva velký stojany s hadrama, které jsou všechny od Nobodyáka. Rychle si to tak jenom projdeme. Tady vidím nějaký šály Jan Černý, Edict Merch, tady Bottega Bacha, to je výrazný kousek, Supreme, Balenciaga, Burberry, co máme tady dál, Kith, sekce kalhot, což tady nemusíme opomenout, tady když trochu níž se podíváme, tady jsou slavné Nobodyho botičky. Dneska se tady bude volit popelka, která je fitné, která se je bude moct dneska odníst. Doufáme, že ji najdeme. Pak tady zase Jan Černý, Jordany a tady máme ještě druhý štos, kde jsou nějaký Essentials Dior batůžek, Supreme batoužek, to by nemělo chybět žádnému školákovi podle mě, nějaký košile pro ty, kdo chtějí být takový víc jako, chápem se, trička, Represent Clothing, to budou určitě trošku levnější věci, takže si tady rozhodně vybere každý. Life is Porno, domácí značky, jak vidíme, Palm Angel, zase něco pro fajnšmekry prostě. Tady Balenciaga, tu měl Nobody hodně rád, tu jsme na něm viděli hodněkrát. APC, když chceš být takovej štramák trošku, vesnice, ale trošku velkoměsto, Represent Clothing. Je toho tady strašně moc a mě zajímá, jaký je tady nejdražší kousek, ale to nám řekne už Nobody. Máme tady dnešního hlavního aktéra, který není až tak hlavní, protože přišel s velkým zpožděním. Jaká je tvá omluva? Dělám dneska hudbu na show Lukáše Macháčka a byla zpoždění s generální zkouškou. A ta přehlídka je asi 35 minut odsaď teď aktuální dopravou autem, takže. Dobře, tak my ti to omluvíme. Děkuju. Když nám řekneš, co nejdražšího si sem přinesl? No, jako není to tady, takže nevím, jestli to někdo nešlo hnul náhodou. Počkej, není to tamhle na tom druhém štendru, já totiž tak tuším, jo, co to je. Jo, tam je ta bunda. Co je to za bundu? To je starší Off-White, mainline, bunda, nevím kolik stála, nějakých 60 tisíc. A za kolik jí tady hodíš? Nevím, za kolik jí kluci, ale za 30, za 35, ale jak vidíte, tak stejně tady zůstala. No, myslím si, že si tady poleží ještě chvilku. Já z toho myslím si, že to je jako, že tohle na předpalátko je možná ještě jako tumačka. No, asi jo, no. Ale ono to je z přehlídky právě, takže proto je tak drahý. Jo, právě. No a co je nejdražší třeba věc, co jako vlastně sníš v šatníku momentálně? Wow, přemýšlím. Asi to bude jaký nějaká bunda určitě, to je takový nejdražší artikl. Mám takovou Acne Sherling, ten má podobnou cenovku, asi šedé. A pak takový Acne, takovou, vypadá jak ze Zary. Vidíš taky ty bundy? Jo. Takže jsi skoupil za šedé bundu, aby vypadala jako ze Zary. Ještě. Yes, bomba. To Think smart, to jsi. A kolik třeba měsíčně utratíš za oblečení? Jo, teď už míň, poslední měsíce, nějak jsem teď neměl úplně náladičku, ale právě teď jsem obměňoval šatník, proto jsme tady s Honzou domluvili, že to zkusíme nějak dát ven mezi lidi, aby jsme se tak vzájemně rodině podpořili a udělám nějakou teď větší obměnu. No a teď jsem dlouho neutrácel, tak víš, jak to je, ono tak postupně přichází z těch levnějších značek do těch dražších a pak jdeš do... No, si to špatně prodává. No, a pak jdeš hlavně do obchodu a už ti nepřijde divný si koupit něco za XY, co by si předtím řekl, že jsi blázen. Ale si říkáš, to dobrá cena, 60 za kalhou, to je super. Ale doufám, že do tohohle toho bodu prostě každý jednou dospějeme, že... Balečky. Ano, přesně tak. No a... Je nějaká věc, kterou máš v šatníku a který se prostě nikdy nezbavíš, která je prostě go to a bude tam až do tvý smrti, třeba do rakve, že si ji vezmeš. Ale zase jako jsou to jenom hadry, ale Rafa, teď se neprodává Raf, protože skončila značka Raf Simons a to znamená, že ty věci jsou cenný a mám i nějaký jako starší, takže to bych asi teď neprodával, ale jinak jako jsou to jenom hadry. OK. Ty jsi byl vlastně nějakým způsobem jako
pod Diorem, nebo jsi měl nějakou... Jsme tam ještě, hele. Seš tam, já jsem se chtěla tak právě zeptat, jestli jako seš furt Dior boy, tak jak to teďka vypadá? Jsem, už teď jsem více značek boy, teď ještě tam mám tam Pradu teď, takže jsem i Prada boy. Kým to tady jsem? Bože, lidi! A tak, takže jo, jo, je to fajn, těším se, teď letím do Milána, příští týden zase ještě s nějakou jinou značkou, to se prozradíme až později. Okay. A tak, takže fajn, dobrý to je. Takže k Dioru přibyly milenky nějaký prostě. Jo, jo, je to tak. Shit, okej. Okay. Ty jsi přilítnul od někud tenkrát na náš stream a byl jsi hrozně hezky oblečený. Já jsem se tě úplně ptala, to jsi takhle přišel z letadla, ty nemáš jako, že necestuješ v teplácích a tak. A vlastně, pak mě to začalo hrozně šrotovat. Doma víš, že už jsem nemohla ani usnout, prostě fakt furt jsem na něm přemýšlela až do dneška. No, a dneška, dneska, a to jsi vymyslela. No, protože mě jako šrotovalo, že jestli vůbec vlastně vlastníš nějaký tepláky. A jestli ne. Ano, jaký? A případně, no prostě tak. No, mám, to je pak mám ještě pod otázku. Mám asi dvoje. No. Přesně, jedny jsou Carhartt a druhý jsou MM6, myslím. Mm-hmm. Ano, nosíš je? Doma jo. To je moje totiž pod otázka. Ale já jsem jakoby... se tě chtěla zeptat, co nosíš doma. Jestli jsi doma v Dioru, prostě a tak. Prada. Tak víš, že neděle si říkáš, co abych mohl dneska... Ale neděle je sváteční, to pozor. Přesně, to... cítím se dneska trochu Gucci. Trochu Balenciaga. Balenciaga. Právě. Tak jako co máš tak jako doma na gauči na sobě? Hele, nějaký trenky, nebo tepláky v zimě a nějaký vytáhaný triko. Jo? Ukázal jsem na section chudáky. Okej, takže dobře, takže vlastně jako máš takže nějaký... Takže vlastně takhle. Ale furt to bude podle mě trošku takový nadpozemský jako... Ne, já to nemyslím špatně, ať si každý nosí, co chce, ale mě to prostě nějak... Já jsem přiletěl... Odkud jsem přiletěl, možná z Paříže, tak z Paříže prostě neletíš v teplákách, chápeš? No jasně, chápu, chceš jako být že... i na tom letišti prostě, no, šik a tak. Právě. Ty takhle jezdíš na tour, že jo, s klukama teďka z Milion Plus a tak. Jak to jako řešíš, jak to skloubíš, tu fashion a tu tour, protože to vytáhneš, že jo, z kufru, je to jak z prdele. Je to blbý, no. Tak no, máme tak takový... jak to řešíš? No, co pak tohle, jakoby, co pak kufr a prdel, to s tou umíme řešit, ale, ale hůř se řešit, jakoby... To vystření, prdel, to umíme řešit. Horší je, když jedeš na celý víkend někam a v pátek brutálně propotíš, ne, jakoby jeden outfit, teď přijdeš na hotel, všechno to vyvěsíš, smrdí tam jak v hokejový šatně, tak je pak blbý druhý den, jakoby co s tím, no, to se řeší ještě extra taškou, třeba na spocený věci. Igeliťák. Kam to nahážeš a tím pádem ty věci v tom kufru, ten zbytek, které ještě nesmrdí, jako tím nenačichne, jako jsou na to různý jakýhle tričky, takhle, už je to hodně management, už to není jen tak, je potřeba nad tím přemýšlet. A hele, poslední věc, už tě nebudu zdržovat, jestli máš nějakou funny historku k nějakým tady těm, jako, k nějakému tady z těch kousků, protože třeba tamhle Honza si postěžoval, že prodal dárek, který ti dal. Takže jako to je třeba funny historka, docela podle mě. Vidíš, to mi třeba nešlo. V pohodě, už to má nějaký nový majitel, je spokojený podle mě. Takže jsem si koupil úplně zbytečně Bottega župan a pak jsem se ho jednou vzal někam nahoře jako do spáčka. Tam jsem ho měl, všichni na mě koukali na úplnýho blázna. Takže jsem ho měl na sobě třeba 8 minut a od té doby mi rok leží takhle v tom skříni. No. Je to ten samý, co měl... Je to ten samý. Je to jako přímo ten samý? Nebo... Je to přímo, ne, je to ten stejný župan. Je to ten stejný. Jo. Dobře, tak jo. Takže to je ta fun historka. No, to moc funny nebylo. No, no tak jestli nemáš už nic vtipnějšího, tak to je asi všechno za mě. Tak dík. Tohle byl Nobody Listen.